Čus lidi, je tu dneska Fex a vítejte u mého dnešního vlogu. Dneska jsme se přesunuli na pekařovskou pouť. Jenom vám vysvětlím, co to je. Je to úplně něco jiného. Jak znáte z poutí jiných, nejsou tady kolotoče a je tady spoustu úplně jiných věcí. Je to tady hlavně o flašinetech. Jsou tady flašinetáři, tam jsou starý auta, veteráni, úplně akce, stánky, všechno možné. Vším tím si spolu projdem a já vám přeju, ať si tenhle vlog užijete se mnou. Takže jdeme na to! Můžete vyslechnout také kramářskou píseň o vzniku flašinetu, o vzniku pekařovské kaple, Tak jsem si dal palačinky, jedna palačinka za 10 korun, no neberte to. Jahodová marmeláda, mňam. Thank you.
slovíky. Tak to je konečná. Počkej, počkej, ještě momentíček. Je nepříjemný, nebo tak ty svalí stavky. No, skutečná. Můžete přispět na myšku, jedna. Má tady dole barák, který vás s tím velice kamarádil. Jo, a pak ještě jako čajmo začíná. A já ještě a Anetka se tady teďka fotila s hadem. No, to seš hodná, protože my jsme tady úplně unešený. Koukám jsem koukla nějaký takový děm, nebo pravej a teď tady to provokuju. Je to tady hezký. Ty jsi trpěl do mě. Jo, takže v 18. v kostele, já nevím ještě, jestli tam pojedeme, nebo jestli spíš asi pojedou do Čeře za to. Jo, to půjde. No, vedle. Pojedem, ale je to tady tak možný, takový opravdu, takový tradiční město, který počuji pokoušku. Jo, dobrý. Hrázi jenom na to pět pot. Jo, tak to je hodný, Uvidíme, jak to zítra, tak no samozřejmě, když já dneska jsem taky chtěla, abych o tom věděla, že jedem do Brany, a ještě jsem si zavolala, protože je ona, tak jsme jeli sem, bez vás. No, moc to tady, tak My jsme tady zaposlouchaný. To je dobře. My se kocháme. Ještě jsem pokecala ze starostou. Z Jindřichova, a on ti pošle to, a potom to všechno natočený, jo? Jo, no bezvadný, dobře. Protože já jsem řekla, že... Dobrý. Na chciboku! Dobrý. Thank you.
pam, pam, pam.